A zdravím vás u dalšího Ask for... videa. Takže jdeme k první otázce. Kdyby si se mohl přejmenovat, jaký jméno by si zvolil? Arnošt, Brunhilda. Koho jsi v tomhle roce trefil sněhovou koulí? Neumím dělat sněhový koule. Oblíbený superhrdina? Malá veselá hranolka. Největší záhada lidstva? Proč? Žere ponožky. Natoč make-up tutoriál. Nikdy, já tu sérii už ruším. Jakou nejlepší věc si můžeš koupit? Google Plus, MySpace, ICQ. Jaký máš názor na YouTube války? To je hodně blbý. No nic. Proč je skoro v každém tvém videu zbraň? Natáčíš jenom pro děti, jdi se zahrabat. Hele jo, tohle není pravda. Co se dá nejlepšího dělat s plamenometrem? Žádné pálení lesu, jo? Taky tě tak obtěžují komáři? Já s komáry bojuji jako pravý chlap. Jaká je nejdůležitější věc v životě? Ponožky. Co bys dělal, kdyby nebyl YouTube? Pomozte mi. Když si nejdeš práci. Co to právě teď dělám? Co mám dělat, když nemůžu usnout? A jenom dvě slova. Vodíková bomba. Věříš na UFO? Jo! Jaká písnička vystihuje tvůj život? No, takže já jsem si právě našel písničku, která je úplně o mém životě. Takže, dámy a pánové, toto bude úplně všechno pro toto video. Podpořte toto video lajkem, sdílením a takový věc. Já se s vámi loučím. A jako vždycky... Bye, bitches!